Větrné a deštivé souostroví na samém konci světa. Vlhké až mokřinaté pláně, křoviny i chudě zalesněná území. V zimě tam teplota sice neklesá hluboko pod nulu, v létě se ale jen pracně šplhá přes 10. A prší i 360 dní v roce. Všeho všudy tam roste jen asi 15 druhů původních stromů a keřů. Trochu málo na plochu přes 60 000 kilometrů čtverečních, což je téměř rozloha naší republiky. Pro mnohé je to překvapivé, ale ohňová země leží kolem 54. stupně jižní šířky, tedy tam, kde na severní polokouli najdeme ostrov Rujana nebo severní Irsko, území s nesrovnatelně teplejším klimatem a bujnější vegetací. Zásadní výzva pro naše arboretum. Snažíme se. Už tu máme většinu tamnějších dřevin a skáčeme kolem nich v tom našem klimatu celý rok. V zimě nám nesmí zmrznout, v létě se nesmí upéct. A ten déšť musí stačit denní kropení. Asi jsme blázni. Ohňová země v Říčanech, ale baví nás to. Představíme vám těch našich zatím 12 druhů dřevin. Jen s drobnými poznámkami a pěkně po pořadě. Dřišťál Darwinův lze s trochou štěstí a pátrání v nabídkách školek sehnat i u nás. Snaha se určitě vyplatí. Je to kompaktní, stále zelený a nádherně kvetoucí keř. Dřišťál cesmínolistý je v ohňové zemi běžný lesní keř. V našich školkách je ale neznámý. Hezky žlutě kvete, ale dost skromně. Dřišťál zimostrázový je u nás tu a tam k mání ve školkách jako Berberis buxifolia nana, což je kultivar druhu mikrofila. V ohňové zemi roste planě v lesnatých oblastech. Rozpilec lékařský je neopadavý keř až strom. Mladé listy i letorosty u nás snadno namrznou. Při silných mrazech může zmrznout i většina keře. Na jaře ale zase bohatě obrazí. Ve své domovině je v lesích velmi hojný. Jedna americká školka doporučuje keř seříznout nízko nad zemí už před příchodem mrazů. Prý to pak nemusíte dělat na jaře. Kalokeř šarlatový je keř až malý strom, velmi těžko dostupný i ve věhlasných školkách. Nápadně červené trubkovité květy jsou opylovány kolibříky. Sehnali jsme ho teprve nedávno a sbíráme prvé zkušenosti. Uvidíme, co vydrží. Šicha červená je místy až dominantní druh na vlhkých pláních ohňové země a Falklandů. Chce podobné podmínky jako naše šicha černá. Zatím máme jen pár nepatrných semenáčků ve výsevní misce. Fuchsie magellanská. Tahle mrazůzdorná fuchsie je ke koupi i u nás. Nadzemní část na podzim odstřihneme, na jaře znovu vyrazí. Těch několik proutků snadno oželíme. Tentýž zákrok u předchozí Drimys winterii nám ale připadá jak barbarský zločin. Libavka hrotitá je stále zelený břesovištní keřík až 1 metr vysoký, odolný mrazu, pěkně bíle kvetoucí. U nás není běžně k dostání, ale žádná vzácnost to není. Libavka je bezproblémová a můžeme ji každému doporučit. Maitenus magellanský je neopadavý keř, který dobře snáší drsné prostředí ohňové země. V Evropě
byl zatím domestikován jen na Faerských ostrovech. A teď už i v Říčanech. Pabuk jižní je jedním ze 3 místních druhů pabuků. Spolu s Drimys winterii patří mezi hlavní dřeviny lesů souostroví. U nás v arboretu už zdomácněl natolik, že si tu na jeho listech pochutnává krásná housenka motýla a Chronicta psi. Pilgerodendron je natolik vzácný, že ještě ani nemá české jméno. Je to nejjižnější jehlična naší planety, jediný nahosemenný druh v ohňové zemi. Roste přiměřeně klimatickým podmínkám své domoviny, sotva 10 cm za rok. Rybíz, nebo také meruzálka magellanská, není v Evropě moc k vidění a je to jen velmi výjimečně pěstovaný keř. Už mu pár let hledáme to správné místo, aby se nám pochlubil chutnými černými bobulemi. Je to někdy s těmi našimi kuriozitami svízel a tenhle rybíz si nás doslova vychutnává, než si pochutnáme na jeho bobulích my. Karel Čapek byl také náruživý sběratel. Svou pražskou zahradu, podobně jako my, několikrát přesázel a změnil, než byla přesně podle jeho představ. A jeho pražská zahrada žije dodnes, už skoro 90 let po jeho smrti. Snad se i ta naše dočká podobného osudu. Přečtěte si jeho povídku Ukradený kaktus a pochopíte i tu naši náruživost. A co nám ve sbírce zatím chybí? Co zatím marně scháníme? Pabuky Notophagus betuloides a Notophagus pumilio. Oba na ohňové zemi velmi běžné. A ještě snad miniaturní ostružiník Rubus geoides. Tak kdybyste o některém z nich věděli, udělali byste nám opravdu radost. Sbírka z ohňové země by byla konečně kompletní a v Evropě možná jediná. Naše arboretum otevíráme každý rok začátkem června veřejnosti v rámci akce Víkend otevřených zahrad. Více na webu www.víkendotevřených zahrad.